Tetřevý vody, prosím. Prosím vás, dobrý den. Dobrý To je den. Tetřevý voudička? Jo? A máte tam nějaký apartmány? To nevím, možná. Počkejte, tak vy jste jako apartmán, jako Tetřevý bouda, my potřebujeme nějaký pokoje a vy mi řeknete možná? No, to je možný, protože nevím, kdy je chcete, na jak dlouho je chcete. My chceme tak 2-3 měsíce tam bydlet. 2-3 měsíce není žádný problém. Není problém. A kolik by to tak stálo, prosím vás? Denně kolem 500 korun. Denně 500 korun. A máte tam sníh? Máme? Máte. A kolik tak centimetrů? Asi 40. 40 centimetrů. Ty krávo. A prosím vás, a je tam třeba, kdybychom jako přijeli, tak do té půl hodinky, máte tam nějaký ohňostroj? Ne. Ohňostroj neděláme. Ohňostroj neděláte. Hmm. Takže to je 500 na noc a bez ohňostroje. No, Aha. ale pokud byste chtěli se ubytovat dneska, tak je to 1000 korun ta noc. Jo, počkejte, takže bez ohňostroje 500 a dneska za litra. Jo. Aha. Tyve. To asi nechceme, tyjo. Hmm. To Jako- vám nepomůžu. Tetřevý boudička je jako hodně v pohodě název, ale za litříčka, ty vole. Hmm. Tak my se když tak ještě ozvem. Dobře. Naschledanou, Tak pane. hezký večer. Čau, papé.